Zdravím vás, vítám vás u Star Citizenu. V tomto díle si popíšeme hangár Revel a York. Já jsem využil toho bugu, že mám přístup i do tohoto hangáru. Ovšem, nedaří se mi to pokaždý, taky mi to tady jednou upslo. Zhruba se mi to povedlo tak jednou za dva dny. Díky tomu jsem mohl udělat video na Starfarer a teďka si tady popíšeme ten hangár. Jak víte, tak máme čtyři hangáry, Selfland, pak je ten Aeroweave, pak je tenhle ten Revel York a pak je Asteroid hangár. Každý ten hangár dostanete k různým balíčkům podle toho, za jakou cenu se ten balíček s tou lodí kupujete. Čím dražší balíček, tím vám tam přidávají lepší a lepší hangár. A samozřejmě, že nejenom, že máte lepší hangár, ale máte přístup i k tomu hangáru, který je o stupínek níž. Takže když máte třeba ten Revel York, tak můžete mít i ten Selfland i Aeroweave hangár. To si konfigurujete na webu. A samozřejmě, když máte i čtyři hangáry, ten Asteroid, tak máte přístup ke všem hangárům, které zatím jsou. Tak k tomu, těm hangárům jako takovým, já jsem dlouho nedělal video o hangáru, vlastně dělal jsem to úplně na začátku, tak jenom připomenu, že hangáry vlastně jsou de facto všechny stejný, jenom ten design je takový jiný, jinak vzhledově nebo rozměrově je to naprosto stejný jako jiný hangáry. Akorát ten hangár je teďka nafouknutý kvůli Starfareru. Takže rozměrově je to všude stejný, jenom se liší ta výbava a ty textury v nějakých těch detailech, že jsou tady například luxusnější materiály pro sklený takovýhle centra a nějaký ty osvětlení větráky taky vypadají jinak, ale de facto je to furt jeden na ten samej hangár, jenom má jinou de facto texturu. Tak já začnu tady s tímhletím řídit centrem. Tady ty dveře zatím nejsou aktivní. Jinak to rozložení těch dveří i výtahů je de facto stejný. Jenom někde jsou maximálně ty výtahy ještě uprostřed hangáru, tady jsou jenom po stranách, ale de facto je to skoro stejný. Zase je to úplně stejný jako všech hangáru. Uprostřed nahoře máte hlavní řídící středisko. Tohle ten hangár je vyvedený v takový luxusní provedení. Dobře se tady prezentují lodě, protože to nasvícení je tady nejkvalitnější díky té bílé barvě. Luxusní prvek je tady samozřejmě to dřevo. Nevím, jaký to je, jestli Yasan nebo něco takového. A značka Revel York, to mi připomíná něco jako je Bentley nebo Aston Martin, takový znak a jakoby taková luxusní značka podobná. Je to samozřejmě výrobce těch hangárů, každý ten název hangáru je samozřejmě výrobek nějaký ty firmy, podle který se to jmenuje. No, vždycky tady je nějaký centrální pult, ten pult je, podívejte se, pro opravy kontaktujte support, no výborně, to jsem se ani nevšiml nikdy. Vždycky tady máte nějaký takovýhle stůl nebo aspoň pult bez těchto těch různých sedaček luxusních a tam budete řídit prostředí toho hangáru a programovat si vrata vlastně na nějaký i kód, kterým budete moci uzavřít ten hangár a další různé osvětlení, ventilaci a tak dále. To asi tady bude časem všecko štelovat. Teďka je to zatím jenom takhle pasivní. Tenhle ten hangár je hodně používaný na jakýkoliv prezentace, protože je vizuálně nejhezčí. Já třeba možná si ho v budoucnu taky pak pořídím, ale zatím mám jenom ten Selfland a na ty lodičky mi to stačí. Tak, jinak toto je samozřejmě ta verze nafouknutá. Ty výtahy i veškeré dveře, pokud je tam máte, tak nejsou na tlačítka, ale je to na automatický senzor, když se k němu přiblížíte. Válí se tady nějaký květináče a tohle to myslím, to ke street goalu, ke 100 milionům jsme dostali, jo. Nějaký ten bond.
nějaká ta jako poukázka finanční, nebo co nevím přesně, co to je, to jsem ještě neskoumal. No na stropě jsou ventilačky, máte tady, nemáte tady můstky, ale jsou obrovské galerie, tam se pak podíváme. Ty jsou luxusně zařízený. Jinak to označení je všude stejný, akorát jsou tady takové ještě světelné panely. A jediná, co je ještě výjimka, tak tamhle vzadu je boční taková odstavná jakoby další malá místnostka. Tak, sjedeme dolů. Myslím, že výtah by měl přijet automaticky. Samozřejmě výtah luxusní, prosklenej. Se svým atypickým zvukem. Jinak to vybavení tady máte v všech hangárech stejný. Je tady hall table, je tady tenhle ten holografický zobrazovač na měnění vašeho avatara. Já mám teďka nějakou tu střední nebo medium zbroji policejních složek. Samozřejmě tady na arénu tenhle ten... Ježíš, jak se to Simpod. Teďka jsem si nemohl vzpomenout. Simpod, to je všude stejný. Maximálně se liší umístění. Tady je nějaká ta rostlinka, to bylo za nějaký teďka stretch goal. Co tady píše? Average Lispen. Takže nějaká xianská rostlina. A teďka nevím, jestli je to jakoby hologram, nevím, jestli se tam opravdu je. No každopádně hangár bude vaše výstavní místo, tady budete mít vlastně svoje lodičky. Těch hangárů samozřejmě může být okolo vlastně dvě na každé strany, takže dohromady pět. A i těch pater pak budete moct mít víc. Tady budou v tom hlavním základním hangáru budou jenom ty vaše lodě, které budete preferovat a které si nafitujete, aby tady byly. A ty lodě budou tady zajíždět do té podlahy. Jo? Tady je vlastně obrovský výtah. Jakoby. A ta loď vlastně jakoby odjede a přijede sem jiná. Na tom taky určitě zapracujou. Po stranách tady jsou takové interaktivní tabule, podle mě tam taky bude něco nastavovat, nebo tady poběží nějaké ty zprávy z galaxie. To všechno bude konfigurovatelný. Lodě samozřejmě podle velikosti hangáru, tři malý, nebo dvě střední, nebo jedna střední, nebo jedna extrémně velká, což je právě teď. Nevím, jestli ta velikost hangáru zůstane kvůli tomu Starfareru, jestli to nechají, nebo jestli to zase sundají na tu nižší velikost. Každopádně my máme příležitost si prolínout verzi, ten hangár je opravdu nafouklej. Tohle je ta postranní místnost, jak jsem o ní mluvil, tady jsou parkoviště na ty buginy, takže je to extra místnost pro parkoviště na ty buginky, které si můžete taky pořídit. Ať už za reální peníze, nebo za ty virtuální rec body. Jinak tady nekoukají žádné roury, je to takový celý uhlazený, luxusní a převládá samozřejmě bílá barva a lesk, čili vypadá to jak nějaký autosalon nebo jak v letišti někde v luxusním, jak v Dubaji nebo tam někde. Jinak ty vrata se všechny otevírají stejně i jako ty menší, to si pak ukážeme. Tak a vyjedeme se nahoru galerii. Na galerii teda kecám. Ta galerie je umístěná vejš, než je to patro s tím hlavním ovládacím pultem. A i vrata vlastně do jakoby pak základny jsou samozřejmě pod tím ovládacím centrem tamhle, stejně jako k výtahu. Tak, tohleto patro máme vejš. A je tady taková zasedačka, plus nějaký tyhle ty stolečky další. A tady by měly být pak vaše trofeje, takovýhle vitrínce z různých výstav nebo stretch goalů. Stanete tady nějaký modílky nebo i za lodě. No a je to tady zatím jenom spartánsky, tady je můj... Ježíš, jak se jmenuje ta loď, která bude salvageovat, teďka nevím. Můžete si aktivovat. Ale bych tady rád na něco šáhal, minule se mi to kouslo.
No, takže zase imitace dřeva. Tady máme akvárko, i když to akvárko se vizuálně se moc nehodí. A ta, tohoto patro samozřejmě pokračuje dál, není to jenom tohleto, máme tady dvě takovýhle křídla, kde jsou další vlastně trofeje a tady to bude samozřejmě přibývat. Tady máme ksianskýho skouta modílek a jaký je to Mustanga Alfu. Já mám přitom betu, no ale... A tady mi to nějaký ten kup dali, tohleto. Nějaký to space nebo výtvarný umění. A zase kytičky, nějaký pohovky. Jsou to vlastně takové galerie. Takže to tady je jakoby takový i obytnější. Takhle je pohled zase do spoda na ty dveře do ty malé místnostky a do výtahu. A řídící středisko takhle vypadá z výšky. No a Starfarer tady furt je. No a skleněný podlahy. Trošku bych si možná stál, kdybych tam stál opravdu stříknul textilu, ale uvidíme, jak to bude vypadat pak s Oculusem nebo s jiným VR přilbou. No, takže hangár je to pěkný, luxusní, budu mít dražší balíčky, tak to znáte. Samozřejmě hangáry, to je jenom základ, na tom se vlastně vytvářel celý room systém, to bylo takový první, jakoby první implantace a první vytváření room systému, vlastně což je systém na vytváření různých místností a hlavně i jejich rozšiřování a údržby a backendu vlastně k ním. Na tom se vlastně na těch hangárech se učili nebo vytvořili nový systém tvoření místností pro Star Citizen. Osvětlení je světlý bílý, úplně bílá barva, jako vysoký to Kelvinový číslo. Není to dožlutá, čili většinou máte ty zářivky dožlutá, ale tady je to opravdu bílý wolframový světlo. No, tady je to de facto to samý. Když tady šli dělat neuvěřitelné věci, mohli jste si buginu věc s ním vítajem a pak to šopnout na střechu nějaký lodě. Postupně to samozřejmě odstranili. Už tady takový blbiny nejdou dělat. No a já jsem rád, že to ten bug se objevil, že můžu vstoupit do hangáru, který vůbec nemám koupený. Mně by to teďka stálo asi $50, kdybych se musel přeplatit za ten hangár. Jste bych tím získal další 3 hangáry k tomu Selflandu, ale jako je to naprosto zbytečný do toho, když máte základní hangár do něčeho vrát, že další peníze na všechno si vyděláte ve hře. To samý ty veškerý lodě samozřejmě, co se kupujou, tak je to zbytečný kupovat všecko, když kupujete nad těch $50 za základní balíček plus DPH samozřejmě, tak všecko jde jenom na vaši podporu, extra podporu nebo vývoje hry, takže není to vůbec potřeba. No, takže hangár je to luxusní, de facto tady nejde nic moc dělat. Nějaká činnost tady vlastně vůbec není ani tou buginu, vlastně jenom buginu, když máte, tak tady můžete projíždět buginou. A samozřejmě na webu si můžete konfigurovat tenhle ten hangár, stejně jako ty ostatní, můžete si dát těch 5 místností a navolit si, jaký lodě budou v jaký místnosti. Pokud tam žádná místnost není, tak ta místnost je zavřená, čili já mám tady teďka defaultně, jsem musel na webu vyndat si svoji jednu loď, kterou mám, což je ta Mustang Beta. A vlastně jsem díky tomu dostal do hangáru tuhle tu loď, ale i bugem jsem dostal lepší hangár. A jinak vlastně mám takový pocit, že když si za reg body koupíte nějakou tu loď a vyndáte svoji loď, kterou máte, nebo lodě z hangáru, tak by se vám měla ta loď, kterou máte za reg body, objevit taky ve vašem hangáru, takže si ji pak můžete prolídnout i ve svým vlastním hangáru, i když tu loď nevlastníte. No, ještě se podíváme na tu animačku těch dveří, samozřejmě tyhle ty boční dveře i ty obrovský vrata, kterou pak budete vylítávat ven, mají stejnou animačku. Zajímavý je, že Teller, vlastně člověk, který dělá tyhle ty různý grafické věci ze Star Citizenů, určitě víte, o koho jde, tak to docela vystihl, jak se ty dveře budou otvírat ještě předtím vůbec, než to bylo ukázané.
No, prostě krásný zájtek, otevírání. A zase tudy bude proudit váš materiál, který budete vozit odsud z tyhletý jakoby planety lodí pryč a obráceně, když to přivezete, tak to bude proudit tudy těmhle nákladními vratama a samozřejmě tady je výtah, který povede. To je identický. Area Portolisar. No a pak tady budete mít povrch planety nebo vaše další patra vašich hangárů. A to je trošku pro mě zklamání, už jsme si se měli dávno vodit kamarády do těch hangárů. A to ještě není. Už nám to slibovali de facto někdy na podzim. Takže to za mě trošku malý zklamání, ale zase nám dali jiný mechaniky a jiný věci, které nám ani neřekli a jsou teďka ve hře a testují se, nebo už jsou aktivní. No a tady je zase parkoviště pro ty buginy. Takže hangár pěkný, většina lidí v tom dělá ty prezentace a se jim neděje, má to nejlepší. Pro mě osobně, jakoby, tak na té planetě bych si ho taky asi pak dám. Možná, že to budu mít na střílečku, že budu mít takový 2-3 typy. Samozřejmě ten základní hangár je ještě potřeba zmínit, který si kupujete s balíčkem té lodě. Tak z něj neplatíte žádný nájem, žádný vlastně poplatky za energie nebo pro nájem tomu jakému spaceportu. Je to vyloženě bezpoplatkový, to už máte jako stretch goal nebo jakoby odměnu k tomu samozřejmě balíčku, který kupujete s tou lodí. Takže tady ten jediný hangár, který máte ze začátku, který pak bude na nějaký ty startovní lokaci, tak z něj nebudete platit žádný poplatky. Což je dobrý. Protože pak, když se vám nahrne, budete mít 20-30 lodí, tak postupně by se vám to zahltilo, museli byste platit a pak, když byste nehráli, tak by vám ty lodi pak vyšoupli ven z hangáru někam na veřejnou plochu a je možné, že by vám to tam někdo mohl ukrást, protože to už není hlídaný. Jinak samozřejmě ty lodě, co tady budete mít, tak pokud vy budete offline, tak vám je nikdo nikdy neukradne a to v jakýmkoliv hangáru, jo, to je důležité říct, že aby to nebylo jako FIFA online, že ne teda v hangáru, ale byste měli lodě počistit tam a tak se občas stalo, že tam byl nějaký spy, tak vám to mohl vykrást, což se mě v jedné korpě stalo. Byl mazec, ještě pak udělali komiks na webu. No, takže já myslím, že k tomu hangáru asi všecko jde o to, že základ vlastně je, že ten hangár má všechny funkce, stejně jako ty ostatní, jenom je to v luxusnějším balení. Takže hangár jako takový pěkný, má to lepší osvětlení a je to takový luxusní, jakoby luxusní, komfortní hangár. Zase, když budete mít nějaký trofeje, tak ty trofeje budou mít taky nějaký vzhled a ty kadeboty, to se bude hodit, jo, že tady budete mít pověšenou hlavu vandula, že jo, tak v takovém luxusním to bude docela morbidní, bych řekl, hangáru. Takže to už je pak na vás, no. Takže já myslím, že všecko, na co jsem si vzpomněl, jsem tak nějak povídal. Kdybyste měli nějaký dotazy, tak zase pod video samozřejmě. A jednou jsem dokonce byl v Airway hangáru, taky to byl nějaký bug, že jsem se tam dostal, ale než jsem stačil natočit video, tak mi to zase zasekli. No, ty detaily na to, že jedu na low detaily, tak to jako vypadá naprosto famózně, opravdu jak plovoucí podlaha. Dokonce se zlatýma brouškama, no. No, luxuso. Každopádně taky se už těším, až opravdu z toho hangáru v tou lodí vyletím. Snad to nerozmlátím o nějaký ty vrata, když to bude něco většího. Tak jo, takže tohle to byl hangár Revel York, což je třetí ze čtyřech hangárů. Je to ten nejluxusnější a máte v balíčkách tuším od nějakých 100-120 tak nějak dolarů vejš. Tak jo. Takže budu se těšit zase u dalšího videa, pokud se by tady něco stalo v hangárech, něco novýho, tak samozřejmě natočím další video. Jinak ten týden byl plodný, mám hodně videí díky Free Flight Weekendu, takže natočil jsem asi 5-6 videí, co jsem stihnul a to jsem to dal za 3 dny, zbytek týdne jsem se tak nějak tomu nevěnoval,
Takže budu se těšit u dalšího videa zase naschle a tohle to byl Hangár Revel York. Naschle. Zdravím vás, vítám vás u videa ze hangáru Revel a York. Tady v tomto hangáru teďka proběhla aktualizace, udělali tady nový lightning a ještě nějaký další, změnili nějaký další typ osvětlení. Mě to sem zase nějakým záhadným způsobem pustilo. Asi to bude tím, že jsem na PTUčku, takže je to tady asi přístupný, je tady nějaký bug, že to zřejmě pouští i lidi, co to ten hangár nemají, já ho nemám, já mám pouze Selfland. No a já jsem si vyndal, tuším, všechny lodě z mýho Selflandu hangáru a teďka tady mám, za prvé mám sem přístup, za druhý je tady ten nový systém osvětlení a nějaké textury byly vylepšený a co je zajímavé, tak tady mám skoro všechny ty velké lodě, více posádkový, což je výborný. Můžeme si to teďka tady projít. Vypadá to teďka tady, řekl bych, daleko víc realisticky takový. Je to víc přirozený, bych řekl, to osvětlení. Já mám ještě jedno video natočený o hangáru jako takovým, o Revel York. A tohle to bude doplňkový video. Takže jakoby pokračování druhá část. No a je tady hlavně všech pět hangárů vedle sebe hlavních. Což je naprosto výborný. Poprvé vidím freelancera ve hangáru. V tom vesmíru se to tak nějak lesklo do černa, protože to odráží to okolní prostředí. No a tady konečně mám možnost si prohlédnout novýho freelancera v hangáru a ještě v tom nejlepším na prezentaci lodí, což je docela výborný. Já už jsem chtěl jít spát, zase utahanej, nevyspalej a najednou se mi respavnou takovýhle lodě tady, no to je pech, takže jdu natáčet video. Co dveře? Takže dveře budou asi na tlačítko. Je to, jedu na jaký jedu detaily. Na medium. Standardně nějakých 30 fps, což je docela slušný na to, že jsou tady otevřený všechny, jakoby všech pět hangárů. To je pěkný. Turret zadní. Ten interiér tady bych řekl, že se nezměnil od toho PTUčka, kde jsem to testoval. Tady je stykovací uzel. Řekl bych, že jsou malinko vylepšený zvuky. A sprcha, koukám, se záchodem není aktivní. Tady by měly být vrata ven, ale aktivně ještě nejsou. Postele a zároveň escape pady. A máme tady wingmana. Ježíš, ten chlap mi chybí. Toho měli radši přestěhovat i s tou jeho rodinou sem. No a tady to máme nějaký čtverečkovaný. No, tak tady to mají trošku ty textury nakopnutý, nebo ty shadery. Ale koukám, že je to. Pozor. Takže je to jenom, když se člověk podívá určitým směrem, teďka je to v pořádku. Tak sednem si za kokpit. Jo, tenhle ten pohled jsem chtěl a mám zrovna vyvrhele, nebo toho piráta a
ten outfit. No, vlastně teďka se dá poznat podle sedaček, v jakým typu, v jaký firmy sedíte, Reliant a ten Freelancer a Starfarer mají vlastně stejné sedačky. No, tenhle ten hangár je fakt výborný. Tady je to fakt dobře vidět, ale připlácet si nebudu. Nejhorší je, že teďka, jak dělají PTU peče, tak jede jeden peč za druhým, já to stáhnu. Sedím u toho 2-3 minuty, už zase musím dělat něco jiného a když se tomu dostanu druhý den, tak už zase stahuju další peč, trošku pakárna, no, tak ještě, že mě to neštve, že mám ten internet neomezený. No, tady se de facto nic nezměnilo. Jo, ještě si můžeme vlít do toho turentu zadního. Ještě jsem neskoušel Freelancera, už by měly být ty turenty vylepšený jakoby na citlivost. Že by se měly otáčet jakoby lépe. No, tady byla díra v motoru. Každopádně to Freelancera jako zmákli fakt pěkně teďka po tom předělání. Ale taky vím, že už někdy v dubnu, v květnu 2015 o tom mluvili, že ho předělávají a že dělají, že se zmiňovali, že dělají ten zadní turent. Takže jim to taky trvalo tak 5 měsíců minimálně. Detail, trysky. No a to vlastně je základní verze a neviděli jsme předělaný ty další verze, tohle to je myslím ta defaultní. Ježiš. Jo, dobrý. Takže tady máme Freelancera. No ten zvuk těch bot je šílený. Ani jsem neskoušel, jestli jde vlíst do výtahu i těma vratama, ale to bude asi tím centrálním zatím. Takže to není aktivní. Tak já se tady zastavím. Vychutnáme si to. Co myslím, že jsou tady ty nápisy, teďka jsou takhle v chromové barvě. No a ty odlesky, to už je fakt hodně dobrý. Předtím mi to připadalo trošku jakoby více jako přesvětlený do bíla, že ta bílá barva byla rozptýlená tady vlastně v tom prostoru a působilo to až moc jakoby. To je pěkný, ale jednou jsem v kokpitu. No tak aspoň to nemusím ubíhat. A pozor, jsem ve spodním kokpitu a už jsem hlavou dolů, takže to otočili. Jo, no tak je to totiž lepší pro orientaci, že člověk střílí nad sebe a ne. Ne, jakoby pod sebe, protože tam měl člověk pak nohy, že jo. Tak jo, vypadnem. Ale měl bych se teda objevit v kokpitu, teoreticky. Teda v kokpitu v lodi, a ne venku. Tak co? Je. A propadnul jsem. No jo, je to znát, že je to PTUčko. Zajímavé je, že když se jim když něco přidají třeba v tom PTUčku, ne, v tom prezidentním vesmíru, tak se jim tady i rozbijou různé záležitosti i v hangáru. Jak je to celý provázaný vlastně. No a tady máme
Merlina. Malinká lodička, která je vlastně zavěšená na zadku Constellation a je to vlastně výsadkový lehký bitevník. De facto celá lodička je vlastně zbraň, nebo celá loď je postavená okolo rotačního kulometu, který je uprostřed trupu. No, je paráda, podíváme se dovnitř. Jo, tak tady to je vidět, tady je ten rotační kulomet vlastně, Gatling. Kolik to má? 2, 4, 6, 8 hlavní. A mě vrtalo hlavně hlavu, proč je tady takhle ta díra na obou stranách. A je to kvůli uchycení té lodě do trupu, té Constellation. A ten čumák mi připomíná žraloka. Jinak já už jsem trošku takový unavený, jo, takže vám mluvte takový utahanější tón komentáře. Tak jo, vylezem. Teďka myslím, jenom se skočí z křídla, naleze po žebřiku. Jo. No a tady má Vanguarda. Kony, na to jsem udělal extra video, takže to si tady ani nebudeme nějak prolejzat. Jo, už jsme na okraji, to je pátý hangár. Je to pátý, jo, ono to je na přeskáčku, to je 0,3. No, takže rotační Gatling pod čumákem. 4 zbraně, laserový v čumáku. Rakety 4, tady je další, ne, to je manévrovací tryska, takže 8 raket. Tady je tam loď docela dost černá, křídla jsou sklopený. Docela to má zajímavý trysky, připomíná mi to Gladiuse. No je to vlastně stejný výrobce. A kony, to má taky podobně, akorát že horizontálně. Pěkný, lampička nefunguje. Jestli se pamatuju, tady jsem dělal první video, tak tady to bylo takový mlžný, byla tady taková mlha v tom interiéru, myslím, že už to tady není, ale no, trošku je, ale ne v takový míře, tady to bylo fakt hodně mlžný. A tohle ta se sprchou, zase dva v jednom. No, tuhle tu lodičku to asi budu hodně používat na průzkum, protože je to bitevník. Nějak si to upravím a má slušný vnitřní prostor. A nebo možná taky freelancera. No, to se právě všechno uvidí pak ve hře. Ovládací pult na subsystémy. Tady vedle koukám nalevo je na zbraně, jaký jako ten zásobník. A jestli se teda nepletu, tak 3 zbraně by se sem měly vejít. Na posádka by měly být 2 lidi. Jeden v kokpitu a jeden ve střílně. Střílna je tady. Ježíšku, štít, no tak to je dobrý. To byl bug a už je to pryč. No, je to hodně inspirovaný těma dvoumotorovejma
letounama. Ten tvar těch, je to jako katamarán, to má jakoby dva trupy takový pomocný. A místo vrtulí to má nějaký nasávací otvory na chlazení. No, to ten Aegis design, ten je takový rozevlátej, samý křidílka, dlouhý, úzký, trupy na výšku, stealth, technologie implantovaná nějaká, aspoň v základu. Tak jo, půjdeme ven. Jsou zajímavé detaily, jak jsou ty schody nasvícený. A i textura těch schodů. Pavoučí síť. Že jo, mohli by tam dát prostě pletivo. Ne, oni si udělali originál. Zajímavý design. No, tady rozhodně teda vidět, že aspoň tady teda v hangáru, že tady není ten mlžný opar, to už odstranili. Je to tady, působí to realističtějc a přirozenějc. Tak jo, půjdem do kokpitu. Jsou tady zase ty čtverečky, no. No jo, no, BTUčko, no. Aegis Combat Assist. Ha! Takže můžeme odletět, protože mi to hlásí připravenost, no. Ale budíky nesvítěj. Ještě. Jo, dobrý, na kokpit. No, koukám, že to mají všechny interiéry skoro, těch lodí. Ale to je takový, není to takový jakoby útulný, je to takový industriální vzhled toho kokpitu. Ale ta přístrojová deska je pěkná teda. I ty postranní panely jsou pěkný, že vás to jako obejme. A mně se líbí ty budíky, že jsou jakoby všechny na jednom místě integrovaný a nepřekáží to ve výhledu ven, to je pěkný. No, tak vylezem. Tyhle ty průduchy tady, nebo co to je? Ambientní osvětlení. To mi strašně připomíná horizont události. Jestli jste viděli sci-fi, to už je no, dobrých 15 let tady. Tam takovýhle průduchy byly, akorát tam byly rozmázlý nějaký to, lidi. To bylo dobrý sci-fičko, to byl horůrek, fakt pěkný, to jsem nečekal, jako byl to masakr, ale ta atmosféra, ta se dala krájet. Tak jo, to byl Vanguard, nebo Vanguard. To je podle toho český, nebo česko-moravsko-anglicko. Nějak. No a řekl bych, že to dřevo je teďka ta textura, že je tmavší. Takže místo nějaký, co to bylo, olše nebo něco takového bříza, tak tady máme teďka třešeň. No, když se koukám tady po obýváku, tak bych řekl, že to fakt třešeně, no. Určitě se měly i ty vrata, je tam to ambientní osvětlení, to oranžový takový. A odlesky jsou nádherný. A teďka by mě zajímalo, jestli když se to teda leskne, nevidím se tam, ne. No, tak na tom ještě musí zamakat. Protože avatar se nezrcadlí v těch vratech. A koukám, že osvětlení výtahů, nový, celý ty šachty, to taky nebylo. A jsou tady vět ještě inženýrský sítě a tady za průhledama. Jinak já jsem se chystal natočit taky video o tom,
ksianským skautovi a dělal jsem to asi na třikrát. Vždycky mě to nějak, něco mě vyrušilo. A nebo se mi to někde zamrzlo a než jsem se k tomu dostal zase, tak už to zase bylo všechno jinak. Jo, takže tady je to plynulej průchod do jiných sekcí hangáru. Nejsou tady vlastně žádný vrata. Kony. Tady to trošku potmavili, tady je větší tma. To je perfektní, že mám tady takových lodí. Předtím tady jsem měl vlastně jenom jednu a jedna sekce toho hangáru byl ten Starfarer. A teďka co tady by měl být ten... Ne, tady je hangár, zkusíme skočit dolů. Nejde, ještě to zkusíme. Jo. No tak měl bych umřít, ale neumřel jsem. Jo, a chci se jít ještě pojít do katlese, protože to jsem snad rok v tom neseděl. Tam předělali, myslím, taky kokpit. Koukám, že je i barevně trošku změněný povrch. Jo, tak je to trošku jiný. Malinko předělali osvětlení, barvu zářivek. Ten základ je stejný, jenom taky ty odlesky jsou jiný. Takový, jako kdyby to... Mi to připadá, jako kdyby to ještě víc zaostřili. To znamená nějaký to vyhlazování, jak máte, jak je ještě to FAA něco až na 16 nebo takhle. Tak to vyhlazování mi připadá, že je takový jiný. Nebo ve větší míře. Tlačítka jsou na stejném místě. Jo, tak to je na vrata a spodní budu turent. Pamatuju, jak tady ty tyče, co drží tu sedačku, byly takový duhový, to byl bug vlastně graficky. Koukám, tady to taky koštičkovaný. To je jak v nízkém rozlišení textury, nebo něco takovýho. Jo, tak to je pěkný. Ježiš, ten vypadá jak plastový panák z vitríny někde. Je to takový ostřejší, no, a i ten povrch tady, ta malba, ten červený pruh je trošku jiný, jakoby ostřejší. Tak jo, vylezem. Tady to je nějaký divný, takový, jako... Šuntili, jak kdyby to tady bylo 20 let. Ježišku, to je zase na tu sedačku. Tak to jsem nechtěl. No, tak se povozíme. Katles vlastně byla první více posádková loď před rokem. Ve verzi 1.0 arény. Tak tady máme vrata na křídlo. Pěkný nějaký ovládací panel. Tady vlastně poběží nějaký to řízení prostředí a subsystémy lodě. No a kokpit zase čtverečkovaný. Hnus. Větráček tady je. Bylo kritizovaný, proč je tam větráček.
když to má klimošku, no, tak mě to nějak tak koule nerve. Dobré. Tohle to vidím poprvé, fakt si ty nový informační displeje toho kokpitu, sedneme se ještě dozadu. Tady je jenom jedna velká obrazovka, takže tady se bude manažovat štíty a ty subsystémy. Po případě nějaký ty možná rakety, nebo je možná turent ve dvou lidech, kdyby se letělo, je to možný. Zase otevřem vrata, ty se nějak zavřeli sami od sebe. No a budeme se proběhnout po trupu. A tak hop, no. Jo, někdo se mě ptal, jestli ty hlavní trysky můžou sloužit, nebo proč neslouží k brždění, když letíte dopředu a zabrzdíte, nebo pro zpětnej tah, no. No, tady máte vlastně dvoje manévrovací, že jo, tyhle ty na boku, pak samozřejmě ty na zadku, ale vlastně dopředu by měly de facto brzdit asi tamhle ty prostřední, tohle to jsou vejškový nahoru a dolů na těch křídlech. Takže asi dopředu brzdě jenom tyhle ty prostřední natáčecí trysky. A oni mají, řekl bych, tak o třetinu podle velikosti asi výkon těch zadních. A tady jsou trysky vlastně boční, ještě pomocný. Oni jsou malí, protože mají delší rameno otáčení než tyhle ty trysky, co jsou vlastně tady u trupu. Takže je to dimenzovaný vlastně, aby to mělo stejnou sílu de facto. No, takže tohle to byl hangár Revel York s novým nasvícením. Zase jsem nějakou náhodou čirou dostal. Jakoby jsem vstup a ani jsem to neskoušel víckrát, hnedka mě to sem pustilo, to bylo docela zajímavý. Jinak tahle ta rostlina, tu jsem neměl ve svým hangáru. No, to je nerezová ocel, tohleto. Určitě. Výtah je furt stejný. Tak ještě se pojedem podívat do řídícího střediska. Jo, co ten holotable? No, já to radši vyzkouším, potom minulo se mi to tady kouslo. Tak pojedem se podívat nahoru, tam jsem předchozí video začínal. No, ta talit je taky hovado. De facto s Vanguardem. Mají skoro totožný tvar. Prostě dlouhý, úzký trup, křídílka po stranách. Tak zajímavý je, že mám tady svoje plakáty. Takže mi to ze Selflandu načetlo. Moje plakáty. Dřevěná koule, kovová koule, kamená koule. Oblásky, to mají asi na nějakou relaxaci. Tady jinak mají lidi vstup do toho Million Mile High Club. No a když se podívám takhle odsud, kud se předtím začíná, no tak jednoznačně. Trošku to je celý tmavší. Vrhá to stíny, které tady předtím nebyly. Bílá není bílá, ale spíš šedá. A tohle to myslím tam taky nebylo. Koberec, nějaký průmyslový. No a ten odstín toho dřeva je jiný, je opravdu tmavší. I ten display tady, co je, tak je tmavší. Tak jo.
ještě se půjdeme podívat na ten. Ten hologram Beaver, kde se měníte. Vlastně skafandr avatara. Ještě hlavně, aby se mi to nekouslo. Jestli se mi to kousne, tak už to bude konec videa. Takže... No, tak tady se nezměnilo nic. Zajímavý je, že všechny tyhle ty mají stejný ksicht, jenom ten heavy armor. A pozor, je to i s přilbou. Aha, takže kvůli té přilbě. Kamera 09, to je zajímavý. Tak co jo, mám jiný ten. Brnění mariňáku. No, ta hlava vypadá nějak divně, co? Jako položení. No jo, budu končit, musím si vychrápat, zítra jdu na potápko. Takže, tohle je Revel York verze 2, novej Lightning. Dobrý, že jsem se opět dostal nějakou štírou náhodou. A můžete si to přetočit zpátky na první díl o Revel Yorku, abyste porovnali vlastně, jak to vypadalo předtím a jak to vypadá teď. Tuším, že opravovali to nasvícení jenom v tomhle hangáru a ve Southlandu, myslím, že ten Aerovif a Astrid hangár zůstal naprosto totožnej. Tak jo. Takže u dalšího videa zase naschle, tentokrát nebyly žádné novinky, prostě jsem si jste nepřipravoval, tohle to bylo jenom tak z voleje. Natočený výf na hangár Revel York. Takže zatím se mějte a budu se těšit zase u dalšího videa. Naschle.